advokátní práv lidí s mentálním znevýhodněním a dnes nám tady bude povídat o tom, jakým bariérám, informačním bariérám čelí lidé s mentálním znevýhodněním a co můžeme dělat pro to, abychom jim pomohli tyto bariéry překonávat. Takže já moc děkuji za to, že jste se k nám dneska připojila a vítám vás tady mezi námi a předávám vám slovo. Děkuji moc krát. Teď jenom si ujistím, jestli vidíte tu prezentaci. Tu jsme nezdělili asi ještě. Jo, ale jak to... Počkejte. Jo, protože tady to je jenom takhle. Podívejte se. Jenom, pardon, že to ale není to... Počkejte, že to musím dát ještě. Předtím jsem to zapala takhle. No. Já to stejně jsem. No, takže tady si můžeme možná. Dobře, tak to můžu. Co, zkusíme to vypnout a zapnout, co obvykle funguje. Jo. Jo, super. Tak děkuju, omlouvám se, to muselo být asi to technické okénko. Takže já vám moc všichni zdravím, jak online, jak tady v sále. A děkuju za pozvání. Těším se na tu hodinu a půl s vámi. A určitě nebojte se ptát během mé prezentace, pokud říkám něco, co není vám jasný, nebo co potřebujete. Určitě bude i prostor pro diskuze na konci, ale určitě nebojím se, abyste mě přerušili. Určitě se ptejte během prezentace. A další věc důležitá, moje prezentace bude pro vás jako k dispozice. Je tam několik ukázek webových stránek a tam vždycky pod tím v těch poznámkách najdete z toho print screenu tamten odkaz. Tak pokud vás to zajímá, chcete pak se na to podívat, takže určitě podívejte se v poznámkách a to tam pak najdete, tak se nemusíte to psát. Určitě to bude k dispozici. Takže možná... uděláme to takto. Jak paní kolegyně mě představila, pracuji pro Společnost pro podporu lidí s mentálním postižením v České republice a obecně jako náš cíl je zlepšovat kvalitu života lidí s mentálním postižením a jejich blízkých. A děláme spousta věcí, ale jedna z našich aktivit je právě upozornit na ty bariéry, se kterými lidi s mentálním postižením se potýkají. A to je obecně ta nedostupnost informace, složitost jako textu, složitost orientace, například jako v prostorách budov, když někdo si jde, někdo jde si něco zařídit. Samozřejmě otázka, jak se orientovat na webových stránkách nebo orientovat se v nějakých hromadu jako informace. A dlouhodobě prosazujeme tady v České republice koncept snadného čtení, který v angličtině často se používá slovo easy to read. To říkám, protože je spousta zemí na světě, které jsou hodně napřed, ve srovnání s námi, tak mají víc těch materiálů v tom snadném čtení. A zároveň, protože se snažíme o nějakou, řekněme, jako změnu kultury v tom smyslu, že aby vůbec ta veřejnost měla lepší přístup k informacím, tak taky pracujeme s konceptem srozumitelného jazyka. Za chvilinku, nebojte se, já vám vysvětlím rozdíl mezi těma dvěma jazykama.
věc, která je důležitá a to bude, to je takový moto naše práce, zásada naše práce a snažíme se se tomu jako držet nějakým způsobem, je vždycky ta spolupráce s těmi uživateli, to znamená konkrétně s těma lidma jako s mentálním postižením, jak v přípravě vývoje a testování jako toho finálního produktu, ať to je nějaký leták, nějaká knížka nebo nějakou webovou stránku, něco takového. Samozřejmě to je ideál, to není vždycky jako možný to realizovat úplně podle toho ideálu, ale snažíme se takhle pracovat, takže k tomu se určitě vrátíme. A chtěla vás taky upozornit a předpokládám, že možná to znáte nebo že jste s tím nějaké seznámení, ale pracujeme i s principem univerzálního designu. Jenom pro vaše informace, ten koncept jako univerzálního designu je taky popsán jako z hlediska i lidi s postižením, nejenom s mentálním, ale s jakýmkoliv jako typu jako postižení. A to vychází z článku 9, omluví o právě osob se zdravotním postižením, který říká zkrátka, že cokoliv, ať to je jako objekt nebo zařízení, budova, služba nebo jakákoliv jako nová technologie, by měly být i přístupné pro lidi s postižením a ideální, aby ten model byl na začátku vytvořen pro všichni, aby se myslelo na všichni ty lidi, kteří potřebují jako zvláštní přístup, aby jsme nevytvářeli jako 50 verze něčeho, ale jedna věc, která může pro všichni fungovat. Možná k tomu se dostaneme, až budeme například bavit o webových stránkách. Tak jenom ještě, o čem budu dneska jako mluvit, jenom takovou krátkou strukturu. Pro koho píšeme, vám řeknu právě, kdo jsou, jako řekněme, typický čtenáře toho snadného. Já se omlouvám, dobrý den, ale neslyšíme. Jo, někdo asi vypnul Kristýně mikrofon. A co jste slyšeli jako poslední? Už je to dobrý, už nás slyšíte? Teďka už jo. A mluvila jste o struktuře. Tak já myslím... Ale tak to se teď začalo, ta struktura, že? Takže prostě pokračujeme. Jo, dobře. Tak jenom tady to vidíte na ten slide, takže pro koho píšeme, jaký je ten, řekněme, typický čtenář těch materiálů. Budeme se podívat, co přesně znamená to zjednodušený jazyk, co je možné psát ve snadném čtení a, jak jsem říkala, mám pro vás příklady, jak z České republiky, jak ze zahraničí. A pak se budeme podívat trošku, jak se to dělá, nějaké ty postupy. Nemám ambice dneska vám učit psát jako ve snadném čtení, ale abyste pochopili, jak se to vůbec jako vytváří. Tak z hlediska, jako samozřejmě, nebo z pohledu, jak se vytváří jako ty texty a trošku si řekneme taky o té grafice. Takže začnu, jenom abyste věděli, my primárně pracujeme s lidmi s mentálním postižením, je to plus minus 1% populace, nevíme to přesně, protože nejsou jako úplně jasné jako statistiky, ale důležitý pro vás, protože můžete slyšet jako spousta věcí o lidech s mentálním postižením, je to velmi různorodná jako skupina. To je důležitý, takže nedá se říct úplně, že fungují stejně
jako, že to je skupina homogenná, vůbec ne. Naopak každý člověk je opravdu jiný, má různorodné jako kompetencí, různorodné jako dovedností a každý je jiný. Co ale víme určitě v rámci skupiny lidí s mentálním postižením, většina z nich jsou spíš lidi jako s lehkým, případně jako středním těžkým jako mentální postižení. A právě můžou být lidi, kteří využijou to snadné čtení. Ne každý musí dobře číst, ne každý musí dobře psát, ale zároveň ty materiály můžou být velkou pomůckou pro ty lidi, kteří je podpoří. Protože vysvětlit nějaký komplexní problém, budu mít nějaké překlady, tak to trvá, člověk potřebuje nějaký čas a to může být i pomůcka pro lidi, kteří možná samostatně by to nečetli, ale s podporou můžou i ty materiály jako být. Zároveň to snadné čtení není jenom pro lidi s mentálním postižením, ale může taky být napomocen pro další skupiny lidí, zejména kdokoliv má nějakou, jako, řekněme, jako kognitivní postižení, co můžou být jako lidi například jako z demence. Může to taky pomáhat cizincům, který ještě neovládají jako češtinu dobře. Může taky být pro určité lidi se sluchovým postižením, který nemají češtinu jako první jazyka, někdy ta čeština je bariérová pro ně. Můžou taky využít to snadné čtení. Takže, anebo někdo, kdo opravdu nemá málo vzdělání, někdy i ty písemné texty můžou být bariéra, takže taky může využít to snadné čtení. Určitě tohle pro vás nebude žádné jako překvapení, a ty hlavně bariéry, které čelí lidi s mentálním postižením, můžou být různé, protože jednak někteří lidi s mentálním postižením můžou mít i nějaké fyzické postižení, tak to je pro to může být i fyzický, není to pro každého, ale pro někoho. Můžou být komunikační bariéry, je určitě procento lidí s mentálním postižením, kteří nekomunikuje verbální, a tím pádem ta komunikace v rámci té společnosti je těžká. Oni používají neverbální komunikace, někdo má nějaký systém komunikace, někdo nemá, ale určitě je to bariéra, protože v okamžiku, když nemůžete něco vyjádřit slovama, takže samozřejmě je to velká bariéra pro fungování ve společnosti. Ta možná největší bariéra je právě ta informační, o které tady jako dneska budeme hlavně mluvit. Jedna věc je, že ty informace jsou málo srozumitelné a druhá věc je špatně dostupné. To je ta otázka, kde ty informace jsou umístěny. Velmi typický, když na webu potřebujete prokliknout jako 10krát, abyste se dostali na tu informace, která je přístupná pro vás, takže opravdu už to ztratí vůbec jako smysl té přístupnosti, protože se tam pravděpodobně nikdy neproklikáte, když musíte tolik kliknutí jako dělat. Nebo samozřejmě, když musíte jako hledat, kde nějaké ty informace jsou k dispozici. Takže obecně i to umístění těch informací. Sociální bariéry, jenom velmi stručně, právě někdy lidi s mentálním postižením nemají úplně, jak bych to řekla, nějaké sociální dovednosti, jak je vnímáme my. Takže i v tomhle to může v rámci komunikace být problematický. A samozřejmě ty ekonomické bariéry, protože málo lidí, kteří můžou pracovat, můžou vydělávat, dostanou tu šance mít nějaké zaměstnávání a pracovat. Takže to je určitě důležité brát v úvahu. Takže to je jenom takhle jako stručně pro prezentace tyhle
jako tu naši hlavní jako cílovou skupinu, ale určitě, jak jsem řekla, to snadné čtení není jenom pro lidi s mentální postižením, ale to je primárně tu skupinu, se kterou my pracujeme. Takže. A teď se dostanu právě k tomu rozdílu. Jak jsem vám řekla na začátku, existují dva, řekněme, úrovní jako jazyka. Za chvíli vám řeknu i víc celkově, jak to funguje v té populace. Ale to snadné čtení nebo zjednodušený jazyk bylo původně jako speciálně navrženo pro lidi s mentálně znevýhodněným nebo lidi se sníženými kognitivními funkcemi. A je to jazyk, který je opravdu to, co nejjednodušší, který používá jednu informace do jedné věty, se k tomu dostaneme, a právě používá krátké a jednoduché věty bez žárgovy, bez těch slov, pokud možno. Ten srozumitelný jazyk, možná jste se s tím už potkali, protože je několika zemí ve světě, kde už ten plain language, nebo ten srozumitelný jazyk, je standard, například v úřadech. To už je případ například ve Spojených státech nebo ve Švédsku, kde už mají úřady, kteří mají zákon, aby všichni písemnosti z úřadu byly napsány srozumitelně, aby každý občan je rozuměl. A to jsou informace, které mají být psané jasně, přesně, přehledně, žádné dlouhé věty, žádný žargon, a má to sloužit co nejširšímu spektru jako čtenářů. Ale není to speciální upravení pro cílovou skupinu, která má, řekněme, problémy s tím jazykem. Pro nás je důležitý, proč o tom tady mluvím, že celkově chceme v rámci naší, řekněme, advokační, nebo zvýšíme nějaké povědomí o těch bariérách z pohledu jako jazyků. Chceme ukazovat, že vůbec ta otázka těch textů je komplexní, a že když se podíváte na čísla obecně, já teď nemluvím o žádný jako postižení, ale o populace obecně, to znamená všichni z nás, to jsou studie i můj další slide, který máme, byly uděleny jako v Německu a v Rakousku, takže platí spíš pro němčinu, nicméně v současné době se rozvíjelo i nějaký výzkum tady v Česku a dostaneme se, ještě to není publikováno, ale jsou to velmi podobné výsledky. A když se tady na to podíváte, tak vidíte, že to jsou ty texty, které existují tady. Zkusím to, jo. Tady vidíte, to jsou to rozdělení jako těch textů, jak je najdete, jako, takže tady jsem dávala nějaké příklady, blesk, dnes, respekt, úřední texty, jo, a vidíte, že je víc těch složitých textů, než těch jednoduchých textů. Zároveň, když se podíváte tady, vidíte, kolik lidí pak rozumějí ty texty. Jo, to znamená, že tady to C1, kde je nejvíc těch textů k dispozici, aspoň v té němčině, tak máte jenom jako 5% jako populace, které tomu rozumí. A nejvíce rozumí jako společnost to B1, což je, tak se říká, řekněme, zkrátka, že to je tam ten mluvený jazyk, jak mluvíme normálně. A to samozřejmě ty lidi jako rozumí. Někdo může říct, že v Německu je populace je trošku jako jiná než v Česku.
Takže samozřejmě výsledky můžou vypadat jako lehce jiný tady, ale určitě z toho, co sledujeme v rámci současného výzkumu, potvrdí ten trend a ty proporce jako v té populace. Takže to jsem vám jenom chtěla říct takhle jako v úvodu, protože myslím si, že ta problematika vůbec těch textů a toho jazyka, jak jsou ty informace jako podání, opravdu není jenom otázka pro určité cílové skupiny, ale je to opravdu otázka jako celé populace. A teď, co charakterizuje zjednodušený jazyk? Jak jsem vám řekla na začátku, ty texty jsou speciálně upravené pro tu naši jako cílovou skupinu. A jsou zjednodušené v tom, že to může být buď a nebo, jo, jakože že takhle. Že se dělá užší výběr informace. To znamená, že všechno, co je zbytečné pro toho typického čtenáře nebo uživatele, jako se asi jako spíš dá pryč, že dáváme důraz na co to je to obecné pravidlo, co je důležitý vědět a jaké jsou výjimky a jaké jsou výjimky, které můžou být jako často a naopak, co jako není, možná to z toho dát pryč, aby člověk neměl jako nějaký obrovský balík informace, ale aby měl to nejvíc určitý výběr informace, zároveň to musí být jako praktický. Já vám pak ukazuju nějaký příklad. Naopak můžete někdy být překvapení, že ty texty ve standardním čtení jsou delší než ten původní text. Proč? Protože často je potřeba doplnit informace, vysvětlit nějaké postupy, něco, co možná člověk bez postižení nepotřebuje, intuitivně tomu rozumí, nebo má už nějakou zkušenost, ví, jaký to je. Proto je někdy potřeba doplnit informace. Zároveň, aby to bylo srozumitelné, je často potřeba doplnit příklady prakticky, jak něco jako funguje. Zvlášť, když prezentujete nebo vysvětlujete nějaký pojem, který je náročnější, aby byl dobře porozuměn, tak je dobrý vždycky to ilustrovat nějakým příkladem. Zároveň může se stát, protože lidé s mentálním postižením a možná i další můžou být ve stresu, když chodí k doktorovi nebo jdou na úřadě, protože vědí, že tam jako ty komunikační, ty informační bariéry samozřejmě jsou. Takže cílem taky toho doplnění informace a vysvětlit všechno, jako například krok za krokem, je způsob zabránit ten stres, aby ty lidi tam nebyli zmateční, aby byli jako co nejlíp jako připravení na tu situaci, která nastane. Zase já vám to za chvíli jako ukazuju v praxi, jak to je. A třetí důvod, proč je to zjednodušení, protože ten jazyk je opravdu jako přizpůsobení. To znamená, že nejenom, že nejsou jako těžká slova, pokud se je někdy potřeba některá těžká slova využít, tak určitě jsou definovaní, je tam nějaký jako slovníček například sov, nebo tento slovo je opravdu jako vysvětlení a je doplněn nějakým příkladem. A jak jsem říkala, protože každý člověk s mentálním postižením je jiný, je samozřejmě těžký udělat něco, co je univerzální pro všichni, ale máme tu zkušenost, že velmi často ty materiály můžou být jako skvělou pomůcku pro kohokoliv těchto lidí jako podporuje nějakým způsobem, ať z rodiny nebo ze sociálních služeb například. Jak to vypadá jako v praxi? Já vám dám teď nějaký příklad, kde uvidíte ty tři úrovně na začátku. To je velmi nudný text a týká se to nemocenské jako pojištění. Vlevo vidíte ten text, jak je na internetu. To je webová stránka Česká správa sociálního zabezpečení, kde
jako je to ještě až tak, jako se to dá číst. No. A ministerstvo vnitra zpracovával, nebo ministerstvo práce a sociální věci, zpracovávali nějakou příručku, kde to mají jako lépe popsaní v tom úrovni, v té úrovni jako toho srozumitelného jazyka. No. A vidíte, že ty informace jsou strukturované jinak, že kdo má na to nárok, podmínky, potřebné dokumenty a tak, to je takový jako víc popsaný, víc srozumitelný. No. A teď tady můžete srovnávat tu úroveň tady srozumitelnou a tady zjednodušenou. A možná to určitě nemůžete číst, ale tady je popsání situace žena, která byla zaměstnankyně, nebo žena, která pracuje na OSVČ. Když my jsme vytvářeli tenhle text, tak jsme přemýšleli o té typické situace ženy s mentálním postižením. A jsme si říkali, že neznáme žádnou ženu, která s mentálním postižením, která pracuje na OSVČ. Takže jsme se rozhodli, že tady, protože to by byla spíš nějaká netypická situace, tak jsme to tady nedali. Tady jsme popsali jenom tu situaci, když ta žena jako pracuje jako zaměstnanec, to znamená, že má nějakou pracovní smlouvu. Takže to je jako jeden příklad, jako informace, kde se zaměříme na tu typickou situaci, kde jsme se bavili s lidmi s postižením, víme ty typické situace těch čtenářů. Naopak, jste asi už všichni možná volili, nebo aspoň jste dostali ty materiály k volbám. Takže když si dostanete tu velkou obálku, máte vždycky nějaký takový papír, kde všechno je napsáno hodně malinkatý a máte tam ty informace o způsobu jako hlasování. A my pravidelně před každou volbou tak publikujeme nějaké praktické informace, takový jako pár stran, takový manuál, jak se volí, protože každá volba má trošku jako jiný systém. A tady tohle jsou ty oficiální informace od lidí a tebe. A vidíte tady, to je to typické, co jsem vám řekla předtím, tady je to kratší, tady je to delší, protože jsme ty informace jako doplnili. Jo? Například tady není napsáno, že celkově senát má 81 senátorů. Tady je napsáno, že jenom se volí pouze v těch volebních obvodech těch 27. Jo? Takže jsme to tady jako doplnili, nebo můžete volit kdy. A jsme zase tady doplnili ty informace, protože tady je ta informace voličem je občan České republiky tady a pak je volič může hlasovat pouze v tom volebním okresku, kde je přihlásen k trvalému pobytu. A my jsme tyhle informace se snažili dát tady všichni dohromady, aby to bylo jasný, ten případ, kdy ten člověk může volit. Že je občanem, že je v České republiky, že má alespoň 18 roku a že volí v tom obvodu, kde má trvalý pobyt. Takže tady vidíte, že ta informace je delší a že i ty informace jsou seřazeny jinak, aby to bylo jako logičtější. Nebo aby aspoň ten člověk se v tom jako lépe zorientoval a má tu určitou logiku. A tady je to taky doplnění informace, ale zároveň jako vysvětlení postup. Žádost o pasu. Tohle by někomu stačilo, co si máte vzít sebou, občanský průkaz a peníze na správný poplatek. Jsem neskontrolovala, jestli to je pořád ta stejná cena, ale tady je ten postup, kde ještě jako vysvětlujeme vůbec, jak funguje, jak se dostat jako k té přepážce, k tomu okénku a tak, protože tohle může být pro člověka zase, který tam se zkusí zařídit něco sám, nebo i kdyby měl doprovod, jako proč tam musí čekat, jak to funguje, co má říct úředníkovi, co mu má dát a tak dále. Jo? Takže je to tady jako popsán opravdu jako detailně. Samozřejmě tohle asi v nějakých menších obcích jako nejsou, ale ve větších určitě člověk se s tím spotká.
Takže to jsou příklady texty, kde ta struktura je celkem jako libovolná, ale už jsme ji udělali například jako smlouvy, kde samozřejmě v rámci smlouvy, protože je to právní dokument, je to právně závazný, tak tam nemůžeme úplně být tak kreativní, jak bychom chtěli, ale už se nám to podařilo. Máme i to schválení jako od soudu, takže to je v pořádku. A tady je to jenom příklad, kde máte ten, řekněme, standardní text ve smlouvy a tady ten text, který je napsán ve snadném čtení pro toho člověka. Je to smlouva mezi člověkem s postižením a jejím podpůrce. To znamená člověk, který pomáhá v životě v rámci rozhodování, v rámci zařízení věci. Takže tak. Takže tady sleduje to tu strukturu té smlouvy, což je sám o sobě možná neideální formát, ale v tomhle případu jako se to nedá úplně jinak udělat. To jsou ty charakteristiky, ty principy jako toho zjednodušeného jazyka. A teď bych vám chtěla ukazovat různá to využití, protože to snadné čtení by neměl být jenom pro ty praktické věci. V tom smyslu, nevím, jak si zařídit bankovní účet nebo jak si požádat jako nějakou dávku nebo tak. Ale ty bariéry informační, které lidi s postižením jako čelí v životě, jsou všude, i v tom volnočasovém v těch volnočasových aktivitách a tak dále. A právě ten zjednodušený jazyk se dá používat opravdu jako v několika oblastech. Takže začnu zrovna něco, co asi je důležitý a není to vůbec volnočasový, ale to jsou zdravotnické a lékařské informace. Shodou okolností, myslím, neudělala jsem statistiku, ale podle toho, co znám, jak v těch různých jazycích je hodně informací ve snadném čtení, jako které se týkají jako právě jako zdraví. Protože samozřejmě je to důležitý, když nerozumíte instrukci od lékaře nebo nevíte, jakou máte jako diagnózu, nějakou nemoc a tak. Takže proto spousta organizace lidí s postižením se věnovala těch lékařských informací. Tady vpravo uvidíte ten letáček, který jsme tehdy vytvořili celkem narychlo, když začala pandemie, aby lidi s postižením vůbec pochopili, co to je ten koronavirus. Takže tak. Samozřejmě všechno, co se týká každodenního života, můžou být například pro lidi s mentálním postižením, kteří žijou samostatně v nějaké domácnosti, návody pro, jak by měla fungovat pračka, nebo jak uvařit něco, tak můžou mít takhle nějaký jako postupy, aby nezapomněli na něco, když tohle jako dělají například. Korespondence může být jakakoliv, to téma banky, peníze taky. A co se týče kultury, v Česku to není moc jako rozvinuto zatím, ale máme spousta zajímavých příkladů z jiných zemí právě, kde nabízí jako materiály z muzea, různé jako výstavy, podpora právě, jak navštívit nějakou výstavu ve snadném čtení a i literatura. Takže já vám teď dávám nějaký konkrétní příklady z toho. Takže tohle je zrovna jako jeden web, který jsme dělali, už je to celkem jako hodně let
svět, ale tady najdete na tyhle webové stránky všichni ty typické nemocí, popsaní alergie, rýma nebo takové věci. Najdete i informaci o těle, jak to vůbec jako funguje. A ty typické postupy u doktoru. No, někdo vám hlásí, že musíte jít na EKG. No, nevíte, jak to bude vypadat, to EKG, tak tam jsou informace, co to EKG, jak to probíhá, jako obecně. Když tak můžu vám pak jako pustit něco z toho webu, pokud budete mít zájem, ale nechci, aby jsme tady technicky to zvládli. Pak tohle je příklad z Francie, kde existuje jedna webová stránka, která se věnuje takové jenom komiksy ve stavném čtení. A oni to mají v takovém formátu, že jsou to PDF, který můžete stáhnout a můžete je nějakým způsobem personalizovat nebo individualizovat. V tom smyslu, že pokud ten člověk s mentálním postižením je žena nebo muž, tak tady budete mít ženu nebo muž, nebo jestli doktor právě takhle, můžete to pohlaví, můžete určité věci takhle a se to automaticky jako změní, že to mají nakreslení takhle jako v různých formách. No. A tady myslím si, že není potřeba to překládat, že tomu rozumíte, že to jsou nějaké jako ilustrace z toho návštěva u zubáře. No. Oni mají asi jako 6-7 takhle těch malých brožůrek a z každý je napsáno něco, různé postupy, jo, jestli se udělá jako rentgen nebo a tak dále. No a tady je to úplně to základní, kde se popisuje jako ty části, jako ty pusy, jako zuby, dásně. Tady jako, že dvakrát do roka byste měli jít na tu prohlídku, tady jak vypadá jako to kreslo, všechno, co kolem toho je, že asistentka, a opravdu jsou popsaní jako všichni ty postupy jeden průvodní. Tady asistentka, jak na začátku vám tady dává takový tu, nevím, jak se to jmenuje, ale vidíte to, takový tu zadnitku. No. Takže to je další příklad. Oni mají opravdu hodně těch materiálů, ale tady mě přijde zajímavý, že opravdu mají každý krok popsaný takhle jednu větu a jednu ilustrace k tomu. Což pomůže, protože tyhle například jako zdravotní prohlídky můžou být jako velmi stresující. A když takhle člověk je s tím seznámen dopředu, tak všechno taky proběhne mnohem příjemnější. Pak jsou další věci, je spousta každodenního života. Například tady je taková jako příručka o bankovních účtech, jak to vůbec funguje, jak otevřete účet, co na to potřebujete, dávat si pozor na tu kartu, na takové věci. Nebo máme tady celkem nově například to třídění odpadů, proč třídit, co můžu třídit a jak mám třídit. A pak ještě, jak jsem vám řekla, ta kultura. Tady jsou dvě stránky z různých muzeí. To první je muzeum, jsou oba v Paříži, kde mají na webových stránkách jejich speciální sekce pro lidi s postižením a v něm najdete například takovou příručku, kde je vysvětlování, kde to je, jak se tam dostat, jak to vypadá vevnitř a tak dále. A pak jsou další muzea, které i dělali například takový popis nějakého obrázku, co to je, proč to je důležitý, tady to je pokožka, jako mě to je z nějaké výstavy, která byla. A samozřejmě se to, není to tam připravený pro každý obrázek, ale ty nejdůležitější tam jsou prezentovány v nějaké brožuře, který člověk si může vzít na tablet nebo na mobil, nebo si to vytisknout a jít jako navštívit toho muzea. Takže a
Stejně to jsou například tady příklady ze španělské organizace, která dělala spousta literatury ve snadném čtení. Takže představíte se, ještě jsme se do toho nepustili, ale že bychom například jako vydali jako Hrabala ve snadném čtení. Samozřejmě to už není jako ten původní text Hrabala, ale jde o to, aby ten člověk s postižením se seznámil jako s tou kulturu, co jsou ty texty známý, se kterým každý z vás se ve svým životě někdy jako potkává. Takže tady je zajímavý, že například mají jako jednu detektivku, tady jsou to pohádky, tady naopak jsou nějaký jako milující příběhy nebo tak. A tohle je například jako historie Španělská, nějaký jako důležitý momenty. Takže tak. Když pokračuju v tom využití jako zjednodušeného jazyka, je tu spousta informace důležitá právě o právech, nebo pak těžší téma jako o násilí, nebo jak podat jako stížnost, když například nejste s něčím jako spokojení. To se bohužel hodně často děje, že člověk žije v nějakém zařízení, je s tím jako nespokojen, ale vůbec neví, jak se může stěžovat. Takže aby měl jako tyhle informace srozumitelné. Samozřejmě můj největší sen je, aby rozhodnutí nebo rozsudky ze soudu byly minimálně srozumitelní, pokud možno jako zjednodušení. To je ještě jako hodně práce, ale jako jsou už soudce ve světě, který se snaží psát tyhle dokumenty víc pro lidi a tak dále. Stejně ta sociální oblast je taky hodně důležitá a víte, určitě, že teď je to riziko z toho digitalizace, k tomu se dostanu na konci mé prezentace, protože ta digitalizace žádosti a formulářů je další bariéra, velká. Je to bariéra pro spousta občanů i bez postižení, ale je to velká bariéra. Často se pustí i tyhle formuláři bez, si myslím, jako dostatečného jako testování a myslím si, že často se vůbec nemyslí na toho člověka, který sedí u toho počítače. Se snažíme o tom jako taky hodně upozornit na tyhle jako nedostatky, na tyhle jako nepřístupné postupy. Ale může být úplně jako základní věc, ta orientační tabulka v budovách, nevíte, kam se máte jako dostat, to se určitě všem už jako v životě stane. A samozřejmě specifická oblast pro lidi s postižením jsou všechny informace, které se týkají sociálních služeb, které je pomáhají, anebo ty smlouvy o poskytování služeb. Jo? To v tomhle, jako ty sociální služby mají podle zákona povinnost tyhle informace podat v nějaké formě, který toho člověka rozumí. Bohužel v praxe znám velmi málo jako služeb, který to opravdu jako dělá. Ale to využití tady ten potenciál je opravdu velký. Stejně jak jedna věc, na kterou často nikdo nemyslí, jsou ty výjimečné situace. Požár, potřeba evakuace, cokoliv takového. Jste nikdy nemyslí na to, že jsou i lidi, kteří potřebují tohle jako rozumět v tom momentu jako toho stresu. Takže nevím, jestli někdo z vás jako v budoucnosti bude pracovat na tyhle věci, ale určitě myslíte na to, že je potřeba, aby to bylo srozumitelné pro všichni. Takže tak. Takže zase nějaké příklady. Tady vlevo je to takový malý, ne tak malá brožura, jak to je u soudu, například když člověk řeší svéprávnost, takže právě kdo je účastníkem jako řízení a vidíte, jak ten člověk takhle postojí uprostřed a tak dále. Dá se taky popsat nějaký jako složitý právní koncepty, jako právo na soukromí, co to znamená, jaký to je, že nikdo nemá otevřít dopis a tak dále.
A v poslední době jsme se i pustili do další jako téma, jako tady to například jako ekologie, protože to je taky v současné době velmi důležité téma, jako i z pohledu jako práv. Takže například tady vysvětlit, proč je to téma, proč je to důležité a proč na to dávat pozor. A tohle je ještě příklad z Německa. Tohle je webová stránka Německá poslanecká sněmovny. Já jsem z toho úplně jako nadšená, protože je to fakt jako super. A máte tady informace, kdo tam sedí, co oni na čem pracují a tak. Jo? Myslím si, že máme ještě hodně času, než Česká poslanecká sněmovna takhle bude vypadat. Nicméně tady malá suska. V Německu je povinný všichni národní instituce, a to jsou ministerstva nebo další instituce, mají povinnost na jejich webe mít informace ve snadném čtení. A vidíte tady, že máte takovou tu ikonku, kterou vidíte na spousta materiálech, jste často jako modrá, ale kdybyste se dostali na tu hlavní stránku, tak když klikněte na tohle, tak se dostanete na tu stránku ve snadném čtení a tady se vrátíte na tu stránku jako v té němčině, jako v tom těžším úrovni. A vedle jsou pro lidi se sluchovým postižením. A to máte standardní na každou stránku každého ministerstva, každé jako takhle jako národní instituce. I na úrovni pak jako těch federálních státech taky to mají, ne úplně takhle, ale to najdete vždycky všude na tom stejném místu, což považuji za velmi praktický, že to je takhle jako sjednocení, protože ten člověk to nemusí hledat. Jo, takže vždycky ví, že je to takhle jako standardizované. A mně to přijde super. Snažíme se trošku tady, aby ta česká vláda k tomu trošku jako směřila. Jsme dělali nějaké první kroky, ale zatím je to spíš takový diskuze. No. A jak jsem vám řekla, ještě ta sociální nebo pracovní oblast, tady mám různé jako zase příklady. Tady nahoře napravo vidíte tu nějaké informace, které se týkají pracovní smlouvy, co to je pracovní doba, pracovní úvazek, co to znamená. Tady jsou nějaké věci, které zase se týkají mateřství a co člověk potřebuje zařídit. Tady to je další příklad, to jsem vzala tady, protože Angličani používají standardně spíš jenom fotky, než nějaké kresby, tak abyste tady viděli, to je pro žádost nějakou dávku a tady, jaké jsou ty kroky, které člověk má dělat, že má vyplnit nějaký materiál, kam má jít a tak dále, nějaký formulář. Takže tak. Ještě jsou další oblasti, takový samozřejmě jejich hodně, ještě jsem tady jako vybrala například jako ty volby, jsem to měla jako příklad předtím, tak tady je takový ten letak, jak to pak jako vypadá, když je to graficky zpracovávání, protože jsem to měla v tom slajdu jenom čistě ten text, takže takhle, nebo tady byly nějaký příklady během covidu, když to taky nemohl jít, že mohl volit přímo jako v zařízení, kdyby byl jako v karanténě, například, jak to fungovat. No. A samozřejmě oblast doprava, myslím si, že zrovna v dopravě je taková oblast, kde se hodně používají piktogramy, aby všichni se zorientovali i cizinci, kteří jako nečtou, takže určitě dovedete se si představit, jak by to mělo být, nebo jak to může být. Takže tak. Vůbec nevidím, kolik je hodin, tak já se pardon jenom jako podívám. Děkuju moc krát. Klidně mě zastavíte, nevím, jestli někdo na něco se ptá online, nebo jestli vy máte už nějaký dotaz, než se dostanu dál a budu mluvit víc o té tvorbě.
Super. Ano. Která skupina lidí této napovědi vlastně využívá? My to neskontrolujeme, to dáme na webu, ale primárně to děláme pro lidi jako s mentálním postižením. Ale samozřejmě vím z praxe, že pak jsou další lidi, kteří mentální postižení znají, kteří jsou za to rádi, protože jim to připadá, že to je užitečný, tak jak to je. Ale primárně my to píšeme pro lidi s mentálním postižením a s lidmi s mentálním postižením. To znamená, že to je ověření, budu mluvit o tom ověření na konci, že je to ověření, jak jsem říkala na začátku, ten princip, že spolupracujeme, tak je to ověření ve spolupráci s člověkem s mentálním postižením. Ale zase, jak jsem říkala na začátku, ty skupiny můžou být jako víc, který to využijí. Ještě něco? Tak teď bych vám řekla něco o tvorbě textu s tím, že ten text může být jako na různý, to může být jako různý formát, jo, jako text, nemusí to být tištěný text, ale důležitý, když jsme v tom procesu na začátku, samozřejmě, o čem bude ten text nebo ten výstup, jako o čem bude, pro koho tu informaci jako tvoříme. Zase to je důležitý přemýšlet na ten typický situace toho čtenáře. Samozřejmě, kolik máme času a peněz, to je takový jako důležitý, protože dovedete si představit, že aby člověk měl pěkné kresby, pěkný materiál, pěkný grafické jako zpracovávání, to taky stojí nějaké peníze. Takže je možné vytvářet věci z těch databází, kde najdete piktogramy zadarmo, nebo fotky, Shutterstock má nějaké fotky zadarmo, nebo tak. Ale samozřejmě pak musíte jako využít, co je k dispozici, a to nevždycky jako úplně vyhovuje. A jak do práce jako zapojit lidi s mentálním postižením, po případě jako další skupiny, které se jim to týká. Pak právě to použít jako symboly, obrazky, fotky, ilustrace, kde je vezmu nebo jaké si nechám vytvořit a tak dále. Jestli se ten text bude tisknout, protože s tím jsou další náklady, samozřejmě, pokud se bavím o nějaký, anebo jaký bude ten výstup, jestli to je nějaký letak, nějaký web nebo tak. A my například jenom velmi jednoduché, pokud ten materiál jako netisknem, například někdy necháme ten formát A4, protože, jak jsem vám řekla, že to může být dobrá pomůcka, aby ty lidi velmi jednoduchý doma z toho mohli jako z tiskárny jako tisknout. Jo? Takže je potřeba, pokud, aby ten materiál jako se dal s tím jako pracovat, aby ty lidi jako to mohli mít jako do ruky, aby ty formáty byly takhle jako uživatelské friendly. Tak co se týče toho postupu, takže ideálně pokud se začne s nějakým novým tématem nebo něco, mít samozřejmě jako diskuze s těma lidma, protože my máme určité znalosti nějakého tématu a je velmi zajímavý pro nás vždycky získat tu zpětnou vazbu, jaké povědomí mají o tom tématu ty lidi s postižením samotný. A protože to jsou oni, kteří to budou číst. Takže mít tu diskuze někdy velmi překvapivně, jako už jsou seznámeni spousta věcí, co bychom ani jako nemysleli, někdy naopak jako něco nás jako překvapí. Takže tím na začátku, tímhle prvním krokem, takže to nám umožní ten obsah toho textu jako nějakým způsobem jako upřesnit. Samozřejmě někdy děláme nějaký, je například jako překlady z už existující jako texty, tak ten postup může být jako samozřejmě jiný, ale to je ideální začít nějakou diskuze nad tím tématem. A tady je velmi zajímavá věc, když se pustíte do toho procesu, že chcete porozumět nějaký to téma, často zjistíme to, že je strašné, že spousta věcí nejsou jasné.
to mám jako skoro po každý, mám tady kolegyni jako v sále, která by to mohla sama jako potvrdit, že když se pustíme nebo vezmeme nějaký text a snažíme se to přeložit, tak vždycky narazíme na to, že je spousta věcí, kde jsme, nejsme si jistí, protože ty texty nejsou dost jako dobře napsáno, dost jasně napsáno. Takže jako to je opravdu jako zajímavé, že často potřebujeme se doptat nebo hledat další informace, abychom vůbec mohli psát to snadné čtení, abychom mohli vybrat správně ty informace a to, co tam má být. Samozřejmě pak je samotný ten proces, jako psát ten text. Někdy může to být jako i člověk s mentálním postižením, pokud se bavíme o nějakým krátkým textem, který to může dělat. Jsou lidi, kteří mají tuhle profese jako jindy v zahraničí. Tady u nás to takhle není zatím. A takže spíš často píšeme my nějaký ten návrh toho textu. A samozřejmě potřeba, pokud je potřeba mít jako složitá slova v tom textu, to vysvětlovat, vybrat ten správná slova, tak vybrat tu vhodnou ilustrace, fotky, piktogramy, k tomu se vrátím, a ideálně ověřovat ten text v několika fázi, jako v několika fází postupu toho vytváření. A určitě nečekat, že to bude všechno hotový, protože ideálně se uvěřuje ten text, se uvěřují ty obrázky a pak ten finální produkt. Projdu velmi rychle ta pravidla. Říkám, jsem je všechno jako sepsala, ale jde o to, abyste se odnesli z toho, že důležitý je to uspořádání těch informací, aby to měla nějaká logika, aby to bylo jako postupně a ideálně, kdy jste to viděli předtím u toho zubáře, jakože ty věci postupně, že nejdříve zavoláte, se objednáte, pak přijdete do ordinace, čekáte v čekárně a tak dále, že máte ty věci opravdu takhle jako postupně, nebo nějakou logiku, jako ideálně je to uspořádané, aby určitě to nebylo jako zmatečné. Věty, to jsem řekla na začátku, jsou samozřejmě jednoduché, krátké, to jste viděli na ty příklady. Důležitý je ta aktivní formulace, ten činný rod je není moc ani srozumitelný, ani jednodušší. Využít takový jako jednoduché, jednoznačné jako formulace, že metafory nebo ironie úplně do těch textů jako nepatří, a ideálně se to píše jako jedna věta, jako na jeden řádek. A pokud je ta věta jako delší, je dobrý, aby byla jako rozdělena do několik řádků. Aspoň takhle se snažíme pracovat, aby to odpovědělo právě tu přiloženou řeč. Slova, to jsem taky řekla, to tady jenom jsou běžně užívaná slova, jednoduchá. Pokud možno vždycky používat to samé slovo, samozřejmě vysvětlit těžké pojmy nebo cizí slova a ideálně dát příklady. Další věc, která se týká toho textu, a už to není jako ten jazykový, ale ten font a ten vzhled, to je taky jako strašně důležitý, protože pak, když máte text, který je napsáno ve snadném čtení, ale je to žlutý na bílý, nebo tak, to se samozřejmě jako nedá číst, ale myslím si, že s tím tady se to přemýšlíte. Nicméně je potřeba využít ano, jasný font, nepatkový, ideálně trošku větší velikost jako písma, než tu, kterou jako běžně se používá. My často píšeme jako ve velikosti 14, například jo, někdy 13, záleží jakou. A samozřejmě jako ten obyčejný jako jednoduchý font, takto.
Další věc, možný, a to je stránka jako na internetu, to pravidla budou trošku jinak, než když máte nějaký tištění leták nebo tak, ale je důležitý zase, aby to bylo jasně přehledný, zarovnávat do bloku není dobrá věc, to hrozně zkomplikuje to čtení a i obecně, takže spíš zarovnávat jako doleva vždycky, myslet na ten kontrast, aby samozřejmě jste psali jako ideální černým nebo modrým, jako na bílý a tak. A ty obrázky, symboly nebo fotky jsou samozřejmě jako skvělé, ale měly by být dobře použité taky. To znamená, že ideální, říkáme, není vždycky úplně takhle, ale ideální, že když máte odstavec, tak vždycky máte nějakou ilustraci nebo nějakou fotku, jako k tomu, která znázorňuje to nejdůležitější jako toho odstavci. Jo, takhle. Že má být jako pomocník, to má být jako doplnění, abyste rozuměli ten obsah jako těch pár vět nebo ten, toho odstavce. Když to jsou konkrétní místo nebo tak, tak je, nebo vidí věcí, je dobrý jako využít ty fotky. Protože když, nevím, když jste popsal, jak se dostat do nějaké budovy, tak ideálně máte tu fotku jako té budovy samozřejmě. Ale pak pro náročnější jako témata, my jsme například psali jednu publikace na téma jako sexuální násilí, tam samozřejmě jako fotky nejsou vhodné, takže naopak jsme vybrali tam jako kresby, který umožní jako ty věci jako znázornit nějakým způsobem, kterým se dá pracovat. A tady, co se týče jako té grafické jako doplnění, je opravdu jako spousta možností. Existuje několik jako databází. Tohle například nějaká organizace ve Španělsku, která má obrovskou databázi těch piktogramů. Samozřejmě jako graficky nejsou to moc pěkný, ale jsou zadarmo a máme jich strašně moc. Tohle je nějaký software, který už je starý, existuje. To jsou věci, které my jsme nechali jako kreslit a nebo fotky. Jo? Že v tomhle je opravdu jako obrovské množství jako věcí, které se dají používat. A jste viděli na ty předchozí příklady, že někdo víc používá fotky a tak. Tady určitě je pro vás jasně, že když se inspirujete od těch věcí, které se dělají jako v zahraničí, typická škola v Anglii vypadá úplně jinak než typická škola jako v Česku. Takže na tom je taky někdy těžký, že existují databáze, kde je spousta materiálů, ale pak to neodpovídá jako tady té reálně. Takže na to je taky dávat pozor. Jak jsem řekla, jak ilustrace nebo fotky mají pomáhat k lepšímu jako porozumění toho textu. Měly by být taky jako takové jako čisté, řekněme, aby opravdu ilustrovali ten text, aby člověk se nepodíval na něco na tom obrázku zkrátka, který jako není důležitý, který upozorňuje na něco jiného, než to důležitý. Což je přesně, vám dám nějaký příklad, my jsme jednou, to už je hodně let zpět, právě překládali nějakou příručku, která byla vydána jedné anglické organizace. A oni původně chtěli po nás jenom jako ten text a chtěli využívat jako jejich obrázky. Ale to opravdu nešlo, protože tam byly spousta lidí jako z Indie, z Pakistánu a tak. A tím pádem naše lidi s postižením, jak furt se tady ptali. A proč se mi pán takhle jako vypadá? Přitom ta brožurka byla o sociálních službách, nikolik o nějakých cizincích. Takže pak jsme jim na základě toho jako vysvětlili, že opravdu potřebujeme jako kresby, které jsou tady jako, které jako odpovídají tady tu reálnu.
A samozřejmě vůbec jako pracovat s tím správným jako místem, aby člověk se mohl jako soustředit na to čtení a na to, co je důležitý v tom. A úplně naposled, ale zároveň to nejdůležitější, je to hodnocení přístupnosti nebo to ověřování toho textu. A kde je potřeba pracovat, tak jsem to napsala jako někoho, ale ideálně víc lidí, ale není vždycky úplně možný, ale ideálně víc samozřejmě těch čtenářů než jedno. A to je opravdu jako nesmírně důležitá fáze toho procesu, protože tím získáte tu zpětnou vazbu, jak je ten text jako rozumět, co je potřeba jak změnit, případně jako doplnit, vynechávat, protože tam jsou zbytečně moc informace, které toho člověka jako nic nepřinesou. Právě to pořadí těch informací můžete dostat zpětnou vazbu od těch čtenářů, že tohle jako není dost dobře nebo správně uspořádání, jestli ty ilustrace jsou dostatečně jako jasně právě, nebo jestli utahají pozornost jako někam jinak. No. A tohle je opravdu velmi důležitý proces a můžu vám říct, že i když to děláme jako hodně let, tak a nějakým způsobem jako s těma textama jako jsme zvykli pracovat, tak vždycky během toho hodnocení jako něco, jako nějaká zpětná vazba je, něco upravujeme a tak. Toto je opravdu jako velmi, velmi důležité. No a úplně na závěr jsem vám chtěla říct, že pokud vás zajímají tyhle materiály obecně, máme jednak jednu knihovnu toho materiálu nebo na našich webových stránkách. Tady najdete ty příklady jako v češtině, ale určitě v mé prezentaci je spousta příkladů jako ze zahraničí, na který se můžete podívat, protože určitě tam je některý z nich jsou trošku jako napřed. A poslední věc, kterou jsem vám chtěla říct, že to už je, já se tomu tolik nezabývám, protože nemám to technické jako vzdělání na to, abych to takhle řekla, ale je to věc, kterou se tady i celkem nově věnuje Matematická fakulta Karlovy univerzity v Praze. A to je právě ta tvorba srozumitelného a zjednodušeného jako jazyka díky umělé inteligenci. A jsem vám jenom chtěla říct, že v Rakousku už to mají pro němčinu asi několik let. A že mají právě tady mají tady ty úrovni a oni mají 20 let textů v těch jejich databází, díky tomu mohli takhle dělat tu aplikace, která vám pomůže. Takže velmi jednoduchý, díky QR kód, tak skanujete například jako článek z noviny a máte to v nějakým jako v tom zjednodušení. No. Ale samozřejmě všichni ty texty, které jsou v té databáze, byly vytvořeny s lidmi jako s mentální postižení. Takže o nás, bez nás, jako by nemělo být. Tady by těm být zapojení a můžou být upraveni, ale jenom možná za pár let to taky tady v Česku bude. Každopádně vím, že nám, protože s nimi jako spolupracujeme na Matematické fakultě, se snaží dávat ty databázy pro tu češtinu, ale to bude trvat ještě jako několik let. Takže tak tím jsem asi, myslím si, že končila svůj prezentaci a mám na konec samozřejmě na sebe kontakty, ale to dostanete, až dostanete tu prezentaci. Takže doufám, že jsem srozumitelná a teď se těším na debatu s vámi a vaše kritické pohledy.
toho, co je to všechno. Já začnu, když se ostatní smějí. Tak napadlo. Teoreticky, když dejme tomu, že já třeba pracuji v nějaké instituci, třeba knihovně například, a chtěla bych vlastně pro tu svoji knihovnu vytvořit nějaké takové přístupné materiály, třeba provozní řád nebo takové, tak jak bych měla postupovat? Je to něco, co můžu udělat třeba sama, když se přečtu nějaké právě doporučení třeba od vás, nebo je to naopak něco, co by měli dělat lidi, co jsou na to vyškolení, mají v tom prasci, tak jak bych tam měla postupovat? Tak ideální je vždycky si to vyzkoušet, ale a s tím začít jako dělat, protože dokud ten člověk nemá tu praxi, že s těma textama, ale určitě je ideální jako mít nějaké jako školení na to, není to nic jako velkého, ale trošku se s tím jako se má mít trošku víc praktický, než jsem to jako dneska takhle jako pojímala. Máme nějakou metodiku, kterou jsem byla úplně na začátku jako mé prezentace, akorát ta metodika je už jako dost zastaralá, takže doufám, že vznikne brzo nějaká nová, protože jako sice jako některé věci se nezměnily, ale bylo to v období, když tolik věcí nebyly digitální, takže to je trošku jako pase, řekněme, mimo jen. A taky máme víc těch zkušeností od toho bude. Ale myslím si, že člověk, který to bude chtít dělat jako řekněme pořádně, tak to dokáže bez velkého vzdělání, ale to nejdůležitější věc, a to často je to problematicky pro ty lidi, kteří se chtějí do toho pustit, je samozřejmě, jak to uvěřit s tím člověkem jako s mentálním postižením, protože buď takového člověka nemají kolem sebe, anebo nevědí vůbec, jak s ním jako komunikovat nebo tak. Takže jako naše organizace to dělá jako obecně, ale nemáme kapacitu pro všichni lidi, kteří by to potřebovali, ale nicméně je taky možný si obrátit na organizace s lidmi s postižením, protože stejně jak ten proces jako té tvorby, tak je možný se učit to hodnocení jako s těmi lidmi s postižením, kde u té praxe, jako myslím, a trošku jako slezský rozum. Máme dotaz v chatu. Myslíte si, že zjednodušený jazyk může u běžné populace zničit schopnost porozumění textu tím, že budou volení učit druhé metody? Snížit ještě jednou? Jestli můžeme vlastně se tím používat toho zjednodušeného jazyka, jestli můžeme u běžné populace, tak to, co toho nepotřebuje, co pokládám, snížit schopnost porozumění asi dát tomu běžnému textu. Jo, tomu běžnému textu. Myslím si, že jako spousta lidí jako nerozumí ty těžké texty, jak jsem řekla na začátku. Myslím si, že i sami jako vy, vysokoškoláci, kdyby jsme začali zítra číst nějaké jako články do nějakého jako časopisů fyziky, já bych to taky jako tomu jako nerozuměla a tak, takže máme všichni nějaké v tom to omezení obecně, tak jako nevěřím tomu, že každý všechno jako rozumí ty odborné texty. Ale myslím si, že spíš, že často ty lidi neříkají, že ty dlouhé texty nebo komplikované texty jako neznají, nerozumějí, pardon, a zároveň ten, když člověk má větší jako sociální kapitál, má často kolem sebe někdo, kdo ho může jako pomoct. Například, jestli já dostanu nějaký jako náročný právní text, který jako nerozumím, takže ho mám právničku, kamarádku, tak se jí jako na to zeptám, ale člověk, který ty texty jako nečte. Takže v tomhle myslím si, že to snadné čtení naopak může jako zjednodušit život jako spousta lidí a myslím si, že kdo
ho nepotřebuje, tak si ho nečte. Protože jako na to nepotřebuje, takže nemyslím si, že to je až takové riziko. Protože naopak, co se to stane, že někdo, kdo má spousta diplomů a má pocit, že to je takový text, který je pod jeho nebo její úrovní. S tím se taky jako setkáváme, že někdo řekne, no ale my nebudeme psát jako pro blbečka, že taková tahle reakce, protože člověk, který píše, má někdy pocit, že musí psát komplikovaně, aby měl toho pocit, že to odpovídá jako jeho vzdělávání. Bohužel v tom je nějaký psychologický efekt. Takže tak. Takže nevím, jestli jsem takhle odpověděla na ten dotaz, ale nemyslím si, že to může mít takový ten efekt, že by to snížilo nějak ty kompetence další lidi. Já máš ještě to přibyla, teda se to spíše tyto jiný diskuze. Veronika píše, že si myslí, že se to děje, že kdyby ta populace už na ně rozumí asi těch odpočím textů, díky sociální sítím a jako zjeli přímání. To je určitě možný, to já, jasně, to jsem taky slyšela, ale... Já bych se třeba stala ještě na jednu věc. Jak to tam ukazovala ty příklady z zahraničí, tak mě to něčím hodně evolutovalo i třeba učebnice jazyků. Vlastně, když se učíte na jazyk na úrovni A1, tak se učíte takové dvě jednoduché věty. A je nějaký rozdíl to, jakým způsobem píšeme ty jednodušené texty pro lidi s mentálním postižením a v tom, jak píšeme právě třeba pro lidi, co se učí ten jazyk. Nebo jsou vlastně třeba imigranti s zkušeností jazyka v něčem jiná slová skupina, nebo jsou vlastně i ti, co oni si by mohli nějaký benefit dostat z jednodušování. To je dobrá otázka, to jsem takhle jako nikdy jako nepřemýšlela. Určitě to, že když člověk se učí jazyk na začátku, jako ta struktura těch vět je velmi jednoduchý, jako může být něco v tom jako podobného. Zároveň myslím si, že ta slovní zásoba jako nemusí odpovědět jako to, co by bylo pak jako běžný pro toho člověka s mentálním postižením. Jako v tom smyslu, že můžete se učit spousta věcí. Sama pamatuju, když jsem si učila česky, že jsem měla spousta textů, nevím proč, o zemědělství, jo? Takže to nebylo až tak jako úplně důležitý, mě to tehdy jako připadalo. Takže samozřejmě to už bylo jako, nebyla ta první lekce, ale někdy ty témata, které jsou vybraný, nevím, jestli by byly takhle jako vybraný pro lidi s mentálním postižením. Ale určitě ty nějaké ty základní věci jako můžou být v tomhle trošku podobné. A zároveň lidi s postižením češtinu jako mluví, byli někteří, záleží podle generace, že jsou lidi, kteří jako moc do školy jako nechodili, když se narodili ještě za doby jako totality, ale nicméně tu mluvenou řeč dobře jako můžou ji velmi dobře jako rozumět, že jsou na to zvyklí, takže jde spíš o to nějaký myslet, jak byste vždycky trošku používám tenhle příklad, kdybyste vysvětlovali někomu něco jako v hospodě, opravdu jako jednoduchý, když víte, že ten kamarád, co to téma tolik jako nezná, byste se trošku jako snažil takhle to vysvětlit, tak to je takový ten první krok, o kterém můžeme jako přemýšlet, jo, v tom. Nebo jestli máš nějaký názor nebo doplnění, jak mám tady kolegyně, tak si dovoluju jí oslovit, kdyby mě chtěla jako doplnit. Teď k té otázce asi nejenom, mě ještě vlastně napadlo, že já docela často nějaký texty překládám a
dost často jako člověk zjistí, že nějaká věta zní nějak strašně jako odborně, ale vlastně vyhledáme tu základní informaci, kterou to nese, tak zjistíme, že to je nějak obalený věcma, které třeba ani nedávají smysl a no a v zásadě třeba jak Kamil zmiňovala ty odborníky, jako mají pocit, že vyjadřovat se nějak jednoduše může být pod jejich úroveň, takže vlastně každá v podstatě každá věc se dá říct nějak jednoduše a jako nepotřebuje to obalování nějaký a dost často, když člověk něco vysvětluje a pořád to vysvětluje složitě, tak vlastně se dopátráme toho, že tomu sám třeba nerozumí, nebo tam ta nosná informace ani není. Tak to je ze zkušenosti. Typický právnické texty. Doufám, že nikdo z vás předtím nestudoval právo, ale jako máme často takový, jo, možná tady někdo, jo. Takže největší jako diskuze máme často jako s právníky z tohohle pohledu. Jo. Tak se možná ještě padnu, zeptám. Pán Výbrně do toho slušení. Jak dlouho v takhle pracujete? Na ty texty ve snadném čtení, myslíte? Jo. Jsme začali tady, to je asi 10 let. A jsme začali pracovat na začátku s městem, s obcí, právě aby ty věci, které se vyřídí na úřadech, byly jednodušší. Takhle jsme úplně začali s městskou částí, jako v Praze například. A jedna z těch prvních publikací, které jsme dali dohromady, je jim ta mezinárodní omluva, o které jsem mluvila předtím, protože byla ratifikovaná v roce 2009-10 tady v Česku, tak jsme chtěli, aby lidi s postižením věděli o ní. Takže jsme ji tehdy překládali do snadného čtení. Takže to byly naše první pokusy. Takhle. A musím říct, že před 10 lety nikdo se o tom tématu jako moc nezajímalo a vnímám velký rozdíl 10 let, že to už se to stalo trošku téma jako ve společnosti obecně, že nás více a více oslovují různé instituce, včetně vy, který jste měli o tom taky zájem něco jako slyšet tady. Takže obecně jsem za to ráda, že se o to jako víc mluví. Chtěla ještě trochu blíž na ten designový proces, který vlastně uplatňujete při tvorbě a ověřování těch materiálů. Tak co byste mohl trošku blíž popsat třeba, jak je používal ta metoda k ověřování těch textů, jak se to tam sbírá, to se tam vazbu a tak. Myslím si, že tady mám se vzpět. Jo, tak tady možná si vrátím i k tomu slajdu, aby to bylo tady určitě. Tady hodně vycházíme jako z té vůbec jako z naše zkušenosti jako ty spolupráce s lidmi s mentálním postižením. Což znamená, že je třeba nezeptat se, rozuměla si ten odstavec, protože ano, člověk vám i bez postižení často řekne ano, dobrý, ale opravdu se o tom bavit. To znamená, jako, co z toho jako si pochopil nebo pochopila, aby ten člověk to vyjádřil
možná i svýma slovama, nebo nemusí to být přesně ty jako slova z toho textu, ale byl schopen jako to, co četl, jestli to pozor rozumě, stejně jako my, když jsme něco, že jsme schopni to vysvětlit dál. Takže tohle je hodně jako o tom jako dotazování s tím člověkem. Ideálně spolupracujeme s lidmi, kteří s tím mají nějaké zkušenosti, protože samozřejmě víme, jak, jak pracují, oni už tu práci znají, takže je to, je to výhoda pro toho, pro té spolupráci, když člověk to nedělá jako jenom takhle ad hoc jako jednou, ale se, se tím jako zabývá další dobu. Takže máme jak v Praze, jak v Brně několik lidí, kteří s námi tu práci dělají nějak jako dlouhodobější. Chceš mě doplnit? Dobrý. Kolegyně dělá hodně toho ověřování, takže tak. Ale my bychom chtěli do budoucna mít nějakou možná nějakou opravdu jako metodiku, tu nemáme ji jako sepsanou, zatím fungujeme takhle jako z, opravdu jako z praxe, ale myslím si, že hodně vycházíme z té praxe, jako té komunikace s tím člověkem s mentálním postižením, jako spousta kolegů jsou sociálních pracovníků, tak se, s tím mají jako samozřejmě jako zkušenost. Tak jenom kdybyste si chtěli, já jsem vzala nějaké publikace tady pro ty, kteří jsou v sále, takže pokud se chcete na to ještě podívat takhle, můžete, když tak tyhle publikace, které jsem tu přinesla, jsou na, na internet, můžete si je se na ně podívat a kdo je tady, tak si můžete na to podívat i papírově. Já ještě zeptala, jak jste se tady té práci vlastně dostal do které té tematice. Byla taková vaše, vaše cesta za tím, že jste se rozhodla věnovat se právě, právě v pomoci do těch mentálních postižení. Tak já jsem osobně jsem dříve pracovala nějakou dobu jako v Bruselu pro Evropskou asociaci lidí s mentálním postižením. A jsem shodou okolností začala pracovat v období, kdy se sepsala tahle úmluva, takže bylo to určitě velkým impulzem pro jako, řekněme, změnit život jako lidi s mentálním postižením, aby se to, se to zlepšilo. A to téma té přístupnosti mně přijde, že právě je to opravdu jako celospolečenský téma obecně, tak mně to přijde, že to má opravdu nějaký přesah, jak jsem se snažila na začátku trošku prezentovat ten výzkum, co, vím, co víme o těch textech a tak. Takže to má nějaký přesah právě, který je, jako, který je zajímavý jako pro tu celkovou společnost. No. Takže tak, jak jsem padla do toho, už je to hodně let. Ještě se dostala k mentálnímu postižení. Jak jsem se dostala? No, tedy, nebo psychopedik, nebo tak? Vůbec. Já jsem, já vůbec nejsem speciální pedagožka původně. Já jsem lidskoprávní jako právník, nebo věnuju se lidskoprávním otázkám původně. To je moje, moje vzdělání jako právo a politologie. Takže vůbec nejsem původně jako z těchto oblastí. Takže tak. Zase, protože umíte tím pádem zjednodušovat právnické cesty. Ano.
Máme v týmu kolegyně, která je právnička a která se věnuje tomu srozumitelnému psaní. Takže to je trošku náhoda, ale možná, když máte tady tu instituci, tam, zrovna myslím, ombudsman, pokud vás tu problematiku zajímá, jsem právě zapomněla říct, ale mě teď jako jste mě vedla k tomu, ombudsman tady kanceláři veřejného ochránce práv se před pár lety rozhodlo právě připravit všichni materiály a teď ve srozumitelným jako jazyku mají taky pár informace ve jednodušení formě, ale primárně toho srozumitelného jazyka a myslím si, že je opravdu vidět ten rozdíl mezi těmi texty právnickými před a po. Takže určitě podívejte se na ty jejich texty, na ty jejich letáky nebo rozhodnutí. Je to hodně znát a hodně zajímavý. A oni to mají opravdu teď jako systematicky v posledních letech a vytvořili taky jako metodiku. A právě s chodou okolností naše právnička jako s nimi taky hodně na to jako spolupracuje. Takže společně se snažíme trošku ty věci jako změnit v různých oblastech. Ale samozřejmě ten právní jazyk je celkově jako specifický a navíc lidi se bojí kvůli odvolání, to je velmi typická otázka, kterou vždycky jako vznikne nějaká debata, když o tom mluvím. Takže tak, ale určitě podívejte se i na tu práci toho kanceláře ochránce práv, protože si myslím, že je z toho pohledu jako toho srozumitelného jazyka je to opravdu velmi zajímavý posun. Protože právě oni si uvědomují, že pomáhají spousta lidem a i lidi, kteří mají málo vzdělání obecně, takže potřebovali tu být přístupné pro všichni. Já bych vám teda chtěla moc poděkovat za zajímavou přednášku. Bylo to určitě strašně obohacující. A já teda doufám, že se vám bude dařit. Děkuji. Tak pokud vás to zajímalo, určitě sledujete, tam budou další publikace, tam dáme pravidelně. Takže já vám moc krát děkuju a doufám, že to bylo pro vás jako zajímavé. Myslím, že určitě. Děkujeme. Díky moc, naschledanou. Děkujeme. Díky, naschle. Taky zase. Děkujeme, naschle. Děkujeme, naschledanou.